v noci sedím u hry, světlo září do tmy. Každý klik mě táhne dál, mám cíl už za rohem. Srdce buší jako boss, co má poslední život. Vím, že když to dohrajem, budem zas o level výš. Jsme hráči v duši, co svět si tvoří. Jsme hráči v duši, co svět si tvoří, kde dobrodružství nekončí a dál nás volí. Každý náš restart je šance nová, hraje nám svět, dokud hudba zní znova. Běžím mapu, slyším kroky, číhají jde v koutě. V inventáři scháním něco do výbavy, s tebou v partě. Každý fight je o dost lepší. Když nás raz zkouší, my jí ukážem, kdo je tady. Jsme hráči v duši, co svět si tvoří, kde dobrodružství nekončí a dál nás volí. Každý náš restart je šance nová, hrajeme dán svět, dokud hudba zní znova. Ať už prohra nebo vin, vždy táhnem spolu, svět je herní. Mění se. My ale dál jedeme svou, každý nový příběh začíná. Když klikneš play a další dobrodružství čeká jen pár kroků away. Takže dámy a pánové, tohle je konec naší písně a jenom bychom vám rádi řekli jednu podrobnost. Doufám, že nám na tuhle píseň dáte like, ale i odběr. Protože tahle píseň nám trvala dělat, jak dlouho to bylo, snad 5 hodin. A ještě to chvilku bude trvat, protože musíme ještě sestříhat to video. Takže přibližně, takže to přibližně bude 6 hodin nám to přibližně tak trvalo. Takže prosíme vás za tuhle naší práci, abyste nám dali jak like, tak odběr a nejlépe komentář a sdíleli toto video dalším vašim kamarádům, ať se na to rozhodně podívají. A zatím, a vlastně bych vám rádi řekl, jak probíhala tahle písnička. Tak základ byl takzvaně vymyslet si nějaký rýmy, který do toho rozhodně dát. Naše rýmy, kam jsem si to zapisoval? Do poznámek to mám, v poznámkách to mám, ne? Poznámka? No. Jo. Počkejte, já se podívám. A naše rýmy byly, jo, tady, tak. My jsme si to zapisovali do telefonu, aby jsme to nemuseli psát na papíry. A naše rýmy byly, já jsem si to napsala na papír. Naše rýmy byly tvoří volí. Tvoří volí. A kde mám ten druhej? No, nevím. No prostě rýmy. No a ještě jeden rým tam máme. Jestli máme ho tam právě... Počkej. Jestli ho najdete, hele, musíte nám potom do komentářů napsat, jestli z toho našli a napište nám, jaký rým to byl. Ano, bylo by to vážně super od vás, kdybyste takhle zhádali s náma, pomohli nám. Kdo to uhádne, tak ode mě dostane na komentář srdíčko. A my za chvilku asi půjdeme sestříhat video, jenom bychom vám rád řekl, že dávejte prosím na tenhle kanál odběr. Bude tady občas natáčet i ona, ale nevím jestli vůbec, nebo jestli se tady jestli někdy to tady bude ještě, no. Ale jinak asi mě tady uvidíte možná častěji. Ano, občas prostě ji tady uvidíte. Jestli byste mě tady chtěli vidět častěji, pište. Rozhodně dávejte like, odběr. Za 10 lajků na tomhle videu se tady objeví zase. Jo. Nejspíš. Mělo by to tak takhle určitě, ale nevím kdy. Prostě pár dnů potom. Ale klidně můžeme třeba, nevím. Hlavně jsem ráda, že jsme vlastně vymysleli písničku, protože ta pro nás byla vlastně to nejtěžší. To byl vlastně pro nás základ a hlavně proč jsme začali natáčet spolu na YouTube. Navíc to bylo těžký, hodně těžký. Jako pro nás extrémně složitý. A dámy a pánové, doufám, že se nám naše písnička líbila.
A to asi bude možná konec videa. Počkej, já se zkusím podívat, jestli tam ještě něco potřebujeme říct. Nepotřebujeme. Takže tohle to je konec videa a zatím Ahoj. ahoj. Uvidíme se